Všechno je jednou poprvé. První šachové kolo, první šachové rozbory, první deskové hry a také stavní kuclíků. Můžu na taky? Po obědové přestávce proběhly první přednášky. Zachytili jsme i čas přípravy večeře. Děti tou dobou hrály celou bavarovou hru. Na závěr něco pro pamětníky, tak to nám trvají nástupy dní.